Obránce Petr Šidlík podepsal před několika málo dny novou dvouletou smlouvu s Duklou Jihlava. Petře, ty když jsi přicházel loni do Dukly, to už bylo v rozběhlé sezóně, ty jsi začínal v Karlových Varech, pak si přišel zpátky do své Dukly Jihlava a hned se zařadil mezi ty opory zadních řad, nakonec byl z toho postup do extraligy. Takže jaká to byla sezóna vůbec? No, pro mě ze začátku to bylo taky těžký, protože špatný začátek ve Varech, že jo. Musel jsem řešit hned nějaký nový angažmá, naštěstí, což já myslím, že jsem poděkoval už v minulý sezóně panu Červanovi, který mi s tímhle hrozně pomohl a projevil zájem, abych se vrátil. A nebylo to vlastně snadné se domluvit, akorát jsme pak řešili, jak se dostat sem z Varů do Jihlavy. A tohle, když pominu, tak ten začátek prostě je špatný, ale pak to vygradovalo takým způsobem, že pro mě je zatím sezona snů jako v mý kariéře a bude podle mě hrozně těžký to jako přečít něčím, přebít. Ty jsi říkal v jednom videu po postupu, že oslavy budou velké, byly velké, užíval jsi z oslav a jak to vlastně probíhalo potom dál, protože vy jste s částí týmu odletěli na Bali na dovolenou. No, já myslím, že to bylo dosyta užitý, ty oslavy. Někdo říkal 3 dny, někdo týden, já myslím, že se to protáhlo navíc na několik týdnů. A jo, měli jsme nějak týden, 10 dní volno, co jsme tady jakoby byli v Jihlavě ještě. Nějaký, já nevím, měli jsme nějaký meetingy s týmem a takhle. A pak jsme odletěli, bylo nás tam 5, vlastně Ríša Diviš s přítelkyní dolétala, že nás tam bylo 6. A bylo to super, jako já. Bylo to super, že jsme tam byli jako kluci, co se známe, že parta jako blázen byla už i v sezóně, a takže jsme si to užili na Bali. No. Bylo docela legrační a zajímavé sledovat vaše sociální sítě, protože jste fanoušky a kamarády pravidelně informovali o tom, co děláte na Bali v Indonésii, takže byla třeba krásná fotka ty s opičkou na zádech, takže to bylo nachystané, nebo tam takhle ty opičky běžně běhají? Ne, tak já jsem chtěl prostě ukázat, jak vypadá, když mám opici, jo, druhý den, že ne, to bylo, my jsme tam měli na chrám, který jsme měl, ten chrám jsme měl Monkey Forest, takže ty opice tam prostě žijou, je to nějaký, nevím, jestli můžu říct prales třeba, a kde ty opice jsou, tam si koupíš banán a prostě ty, oni jdou po tobě, když máš banán, vedneš ruku a oni po tobě šplhají, ale pak vlastně jsme jeli i na chrám, který byl vodní chrám a i podél silnic vlastně byly, takže ty opice tam prostě žijou, to podnebí tam je asi takhle přizpůsobený pro ně a bylo to super, asi tohle byl jako největší zážitek, že prostě opice po nás tam lítaly a my jsme to užívali, když ze začátku teda jsme byli trošku jako ve strachu, co nám můžou dělat, nebo nemůžou, ale pak oni jsou úplně v klidu, oni jsou v pohodě, když vidí, no, oni jdou pro ten banán a pak zmizejí. No. Teď dost dovolené, dost odpočinku, začala letní příprava. Jak moc těžký byl přechod z toho nic nedělání do posilovny, protože letní příprava se dělá druhým rokem trošku jinak. Ty si vlastně loni to nezažil tady v Jihlavě, ale veškerá příprava se děje v posilovně, takže jak to zvládáš? A když zareagujeme tu první otázku, jako je to dost těžký, protože ta sezona byla neuvěřitelně dlouhá. I když já teda měl nějaký zranění, tak jsem neodehrál tolik porcí zápasů jako někteří v regulární sezóně, ale přes ten měsíc, co jsme měli playoff a baráž, tak to bylo neuvěřitelně těžké. To se pořád vypjatý zápasy, hrálo se do krve každý zápas a ten odpočinek byl asi 4 týdny, což to tělo jako nezvládne podle mě úplně zregenerovat úplně, jak by potřebovalo, ale prostě takhle to je, to nastavení a my máme jenom 6 týdnů tu přípravu a já si nemůžu stěžovat, já jsem takhle trénoval, už trénuji asi 3-4 roky takhle silově a běhání, takové ty věci jsem úplně vypustil, takže pro mě je to úplně super, nestěžuju si, máme to hodinu a půl ráno a odpoledne si můžeme dělat vlastní věci, což jako přivítám, že nejsme stejný, že jo, každý jsme jiný, takže každý potřebuje něco jiného, takže odpoledne si děláme vlastní věci a já tohle jenom vítám, je to super. Krátce po startu letní přípravy jsi stejně jako Tomáš Čochocký se dohodl na ukončení stávající smlouvy k 31. květnu a hned si podepsal novou dvouletou smlouvu. Co tě k tomu vedlo? Ne, tak my jsme byli s panem Štěrbanem domluveni, už předtím jsme se bavili, když skončila sezóna, akorát jsme to nechali, protože má hodně starostí, lítání a schání sponzorů a různé věci okolo stadionu a tady to. Já jsem chtěl vypustit taky o roky, takže jsme se nějak předběžně domluvili, že se jedeme, až začne letní. A prostě já jsem měl tady ještě na rok a nemám důvod, proč jakoby odcházet, takže jsme podepsali další kontrakt na 2 roky a upravili jsme tam akorát prostě extraligu podmínky. No. Teď bylo řečeno, že letní příprava bude trvat 6 týdnů, pak zase krátká dovolená a pak už tedy na let a příprava na novou sezonu. Co od té nové sezony, která bude extraligovou, očekávat? No tak budou tam lepší týmy, budou tam lepší hráči, je to prostě top liga v Česku, že já myslím, že už nejenom prostě, když se řekne extraliga, jak to máme jméno, jako rozhodnější než VSM liga, ale bude to neuvěřitelně těžký, bude to těžší, než co jsme zažívali tady. Prostě od začátku do konce se musí makat, nesmí nám ujet ten vlak z začátku, což je hrozně důležitý, si myslím. A ta liga posledních pár let je hrozně vyrovnaná. A je hrozně těžký dostat ty 4 týmy pod sebe, aby jsme nemuseli hrát playout a tady to, nějakou baráž. A já myslím, že to bude hrozně těžký, ale tak jdeme do toho s čistou hlavou, nejsme nějaký favoriti, nevím, jestli nás někdo bere za outsider nebo to, ale možná nám to může i pomoct od začátku, soustředit se jenom na sebe, ale co očekává hrozně těžký zápas, si myslím. Dobrá, díky moc, ať se daří. Díky.